4 slunce na obloze, 15 kafí denně, 8 ročních období a 5nohé štěně, 9 barev duhy, 2 stránky slepené, no je tohleto zapotřebí, jednoznačně ne. Vtlučte si do palice, že je někdy méně více, že je někdy méně více. Svačinu sníst, mám ti vysát konto. Chceš říct, kdo je zrádný vrah a proč udělal on to? Mám ti ohřát pivo, chceš křídla z kamene? Co mi na to odpovíš? No samozřejmě ne. Tluče si do palice, že je někdy méně více, že je někdy méně více. Všichni lidi povětšinou svý potíže zvládnou, a když všechno klape jim, tak pomoc nechtějí žádnou. Tak neber si to osobně, kroč řeči plamené, když odpovím ti na nabídku, díky, ale ne. Vtlučte si do palice, že je někdy méně více, že je někdy méně více. Vtlučte si do palice, že je někdy méně více, že je někdy méně více. Zdravím vás a vítám u dalších kouzel Bílé hulky. Já jsem si tak jako po té minulé písni se uvědomil, že mnozí z vás by to mohli vzít poněkud negativně, vlastně celou tu moji snahu. Vlastně s tím tak nějak souvisí dnešní historka, kdy jsem potkal paní a než jsem jí stihl vysvětlit vlastně, co bych od ní potřeboval, tak se mě naštvala a odešla. A já bych velice, velice nerad, abyste se vy, kteří se snažíte pomoct lidem s bílou holí, takhle znechutili, takhle k tomu zaujímali negativní postoj. Byť tedy celá ta dnešní písnička byla negativní, ale jde o to, že ne vždy potřebuje člověk s bílou hulkou pomoc. I když se vám to třeba může se vám zdát, že jde zbytečně podél zdi, zbytečně delší trasou, nebo co já vím, nějaké další drobnosti. Ono často k tomu ten člověk má důvod. Má naučenou tu trasu, je pro něj jednodušší, pohodlnější nebo nějaký jiný důvod. A vy, když mu pomůžete a on vás třeba ještě nedokáže odmítnout a ne všichni to dovedou, tak vy ho tím vlastně ve finále zmatete. Vy ho rozhodíte z toho rytmu, z té trasy, kterou si jde. Takže prostě někdy je dobré respektovat. Samozřejmě nabídněte tu pomoc. Je to milé, je to příjemné. S respektem k předchozím dvěma pravidlům, které jsme si tady nastínili. Ale na druhou stranu opravdu jsem nerad, když se pak člověk urazí, když ho odmítnu. Já to často nemyslím nějak zle. Druhá věc, kterou jsem touhle písničkou chtěl říct, každý z nás má někdy, jak se říká, blbej den. Prostě nejde mu v práci, rozešla se s ním žena, muž, ať nejsem to genderově zaujatej, přijela mu tchýně, co já vím, prostě někdy má člověk blbej den, a věřte nebo ne, tak blbej den může být i člověk se zrakovou vadou. A je škoda, když pak ještě třetí, čtvrtý, pátý, šestý člověk se furt ptá na tu samou věc a dotyčný už toho fakt má plný zuby a opravdu už někdy nejde odpovídat s ústěmem. Já se často snažím, ale někdy to prostě zkrátka už nejde. Takže když se u toho dotyčný nějak tváří nebo tak, zkuste nebýt tolik vztahovační. Prostě třeba zrovna nemá blbej den a o vás tady vůbec nejde. Takže to je taková myšlenka téhle dnešní písničky. Jinak doufám, že se vám líbila, je taková pomalejší, klidnější. Je to prostě taková víc pohodová písnička. A přestože ta myšlenka je veskrze negativní, prostě ne, já si myslím, že to pochopí i průměrně inteligentní šimpanz po poslechu písničky. Pokud náhodou to někdo z vás nechápe, tak se vám tímto omlouvám. Ale každopádně si myslím, že jinak byla taková docela pohodová, klidná,
myslím si, že příjemná. Pokud se vám líbila, pokud se vám líbí myšlenka, nebo série, nebo můj hlas, nebo cokoliv dalšího tady, obrázek, grafika, která, jak píšu vždycky do popisku, to je všechno dílo mého bráchy, tímto děkuji ve videu. A tak jo, co jsem říkal, každopádně dejte like, neboli palec nahoru. Určitě dejte subscribe, neboli odběr, pokud ho ještě nemáte. A když mi napíšete nějaký hezký komentář, tak budu rád. Ono to stejně skoro nikdo neposlouchá. A to mě vede ke čtvrté prosbě. Sdílejte to prosím. Pokud někdo máte možnost na sociálních sítích, pošlete link, nebo já nevím, jakýmkoliv způsobem. Já si myslím, že tahle série je docela zajímavá. A že by se mohli najít lidi, které by mohla bavit nebo zajímat, ať už hudebně nebo obsahově. Takže díky moc všem, co už tak děláte. Jsem za to velice rád a zase někdy příště. Ahoj.